Tak já ne. Čau Marťás, tak co jdem dělat? Jdeme pro Fresh Trashe. Co jsi to řekl? Nevím, kámo. Čau šefis. Čau. Tak co kamerem? No přece pro Fresh Trash. Kámo, to je hrozně trapný. Ne, počkej. Tak borci, kam jdeme? Dá šefis. Jdeme do Fresh Trashe natočit nový nábytky, nafotit nový majetek pro nový lidi. A cestou se stavíme ještě pro skřínku. Kolik je? Je 12, 50, 46. Super, máme tam za 14 minut, tak makáme. Jedeme, let's go. To co? Jak se těšíte? Fuj kámo, kdo si šlápnout do hovna? Kámo, tady fakt smrdí. Ne, to je croissant, kámo. Kámo, děláme content. Kámo, můžete přestat zasiflovat ty vole tu polubku. To taky nevidím, ale chápu, není sranda. Tak ne. Jo. Myslíš si, že ta práce, co děláme, má smysl? Nedokážu si představit, že bych dělal něco radši a něco smysluplnějšího, než je stěhování od Martina, vyklízení od Martina. Či, mám hovor. Nazdar. Hledal jsem kameru, ale už jsem ji našel. Ale jdem tam. Hele, my točíme video s klukama, já musím končit. Jasně, miluji tě, papa. Ahoj. No takže, proč děláme Fresh Trash? Kvůli tomu, aby se nábytek, nebo jinak. Proč děláme Fresh Trash? To se tě zeptám já. Ne, počkej, já musím říct, proč děláme. Proč děláme Tak já se tě budu ptát, jako, že jsem úplně prostě, všichni poznají, že ten nahraje. Ne, počkej, já mám na to dobrou odpověď. Já musím se zeptat sám sebe. Proč děláme Fresh? Proč? Proč vlastně děláme Fresh Trash? No, protože si myslíme, že na světě se vyprodukuje vlastně víc věcí, než se lidstvo stíhá spotřebovat, a že se z věcí, které byly předtím nekonzumní, jakožto telefony, oblečení, anebo třeba právě nábytek, tak se z nich stávají věci konzumní a poté, co vlastně odslouží svůj čas, tak jsou vyhozeny. A tím, že jsou vyhozeny, tak to znamená, že už to není problém toho člověka, který je vlastnil, ale začíná to být problém vlastně planety. Planety? Začíná to být problém no, jako planety, protože ty věci se musí někam dát a jakoby věc, co byla už vytvořena, tak jen tak nezmizí, což v podstatě, když jsi otevřel pivko, maču a kubaterkou, OK. No každopádně věc, co se ještě použít dá, tak by se měla používat, než se koupí nová, protože prostě je víc věcí než lidí, jo, a když tímhle způsobem budeme pokračovat, tak viděli jste Valiho? A proto jsme vlastně založili Fresh Trash, který má tady ten problém tomu problému aspoň nějakým způsobem pomoct. Věřím, že to má potenciál, aby se z toho stalo něco většího, než to teďka je, aby to nefungovalo jenom na nábytek, ale časem se z toho může stát prostě životní styl, jako v jistým slova smyslu, co se týče recyklace, nebo tak. Tak jo, a já musím zavolat, že jdeme pozdě. Díky. Okay. To ani pás nepotřebujeme, kámo, to je taková mrdečka malá. Jo. Oh shit. Dobrý den. Jo. Paráda. Díky moc. Za málo. Děkujeme. Dobrý den. To tam jenom loupnem. Jenom tahle krasavice?
Já jsem dostal jenom tady. Jo, jenom tohle. Okay, tak jo. Ano. Díky moc zatím. OK, tak to bylo rychlejší, než jsem čekal. Postav to, pozor, ať nedopadne. Jo. Jak Fresh Trash funguje? Fresh Trash v tuhle chvíli není služba, která odváží nábytek vlastně jakoby za odvoz a potom se o něj stará. Fresh Trash je služba, kterou vlastně využíváme hlavně při našich vyklízečkách a takhle a stěhování. Že když někdo něco nechce, tak nám to dá a my se o to postaráme dál. A my se o to postaráme dál. Jak říkám, v tuhle chvíli to nefunguje tak, že vy byste nám napsali, že máte nábytek, který vlastně byste chtěli věnovat. To bohužel na to nemáme prostě kapacity ve skladu. Ale už pomaličku jakoby začínáme řešit a rodí se myšlenka toho, že by se ten sklad rozšířil, zatím scháníme finance, a protože Fresh Trash je jakoby hlavně nezisková věc, se kterými jako příjem nemáme, proto jako není na druhém místě, ale musíme s ní nakládat tak velice opatrně, aby jsme do ní neinvestovali takovej tok peněz, aby to prostě pro nás nebylo likvidační. Ale už jakoby pomaličku se to obrátilo k lepšímu od té doby, co máme Hero, že to vlastně není aspoň prodělečný, že se jakoby to na sebe vydělá ten sklad, ale tu práci, co do toho investujeme, tak jakoby nám nikdo nezaplatí. Je to prostě neziskový projekt, který má za cíl jenom pomáhat. V tuhle chvíli jsou na Fresh Trashi vlastně Fresh Trash funguje dvouma způsobama, a to je, že je nábytek na Hero, který si vy můžete vybírat a my vám ho vozíme. A druhý způsob je ten, že když někdo nábytek nemá na to si vybavit byt, dal všechny peníze za kauci, nebo prostě je v jakýkoliv nouzi, takovýhle materiální, tak my mu dodáme jakoby nejstěžejnější nábytek. Content jsme z toho zatím moc netočili, mám nějaký fotky, ale těm se musí dát jako širší kontext, takže na tom pracuju. Dáme asi do tohohle videa. A takhle zatím funguje Fresh Trash. Díky. Tak, dojeli jsme do Freshe and Trashe a jdeme tady udělat trošičku pořádek. Trošku zamícháme kartama, takzvaně. OK, open up the beast, baby. Tak, tady se děje veškerá ta magie. And that's it. That's Fresh Trash. OK, Fresh Trash je nafocený a my pokračujeme dál rozvíjet nějaký nábytek. Takže see you later. Čauka. Čauka.